A je odstartováno. Na startu je Kuba Feršman, který má před sebou první úsek. Ten domeček, to je náročná disciplína, ale poradil si s ní. Dobrý, jeď. A samozřejmě druhý úsek. Petr Kršman, dobrý Peťo, jeď! Dvoumetrová zeď. Jeď! Dáš! Dobrý, perfektní! Náročné se přes ní dostat, ale Petrovi se to podařilo. A teď rychle do cíle a předat Standovi, Kaprasovi. Má Standa do toho jde. To je Standa! Rychle na kladinu, samozřejmě. Nespadnout, nestratit nic, pořádně na hranice a doběhnout do cíle toho třetího úseku. Perfektní, perfektní Stano! No a dobrý. Tak Němčovickým se to podařilo. Jsou cíle třetí úseku, je tady čtvrtý úsek a na tom běží David Vašek. Takže to je ta cesta za perfektní a pak rychlý sprint do cíle. Dobrý! Dává do toho všechno. Skládačka se mi složila. A teď samozřejmě nás zajímá čas. Jak jsem předpokládal. Čestná tak a nás běží také sportézu. A je na startu. Víte, že hasiči jsou borci, kteří se neplánovávají startu v soutěžné sportéze. A jak to dobře musí a co si vydržet. Výborně zvládnou kladinu. Což to skvěle. Mávnu, pomakují těch hadic. Závodník je v cíli, takže vypadá to na pěkný pokus. Jak jsem řekl, přišel je povzbudit i němčovický starosta Karel Feršman. David Vašek na startu. Jedu, jedu! Němčovičtí povzbuzujte. Takže... Hodinem, jedem! David Vašek. Tak, dáš to. Pojď, rychlej! Tyjo... Utíkej! Že mi lezej do cesty. Výborně, krásně se přenesl přes tu vysokou překážku. Jedem. Zaber! Piče!